Tak čau lidi, já vás vítám zase u Euro Truck Simulator 2. Teď vám ukážu nastavování hry. Tady máme ten účet Tom, tak si zase dáme pokračovat. Tady dole máte takovou nabídku. Tak prvně vám ještě ukážu ten e-mail, co jsem dostal v minulém videu. Tady vážení pane, jsme certifikovaným prodejcem značky MAN, nabízíme široký výběr různých konfigurací a také můžeme vyhovět žádostem o speciální úpravy tahače na přání. Prosím, navštivte nás showroom. Já nevím, jak se dočte, ve městě Mnichov. Tahač, o kterém jste vždycky sněla, můžete čekat hned za dveřmi. S pozdravem váš prodejce tahačů MAN. Jelikož na to zatím nemáme peníze, tak nic. A teď hura zase do toho nastavování. Tady dáme nastavení. Můžete zobrazení, zvuk, hra, klávesnice. Já dám tu klávesnici. Já bych si docela nechal ten pojem brzdu zpátečku a tohle zařadit bych si dal. Zařadit bych dal Ačko. A podřadit S. A S. To bych nechal. Motorová brzda, to nepoužívám. Směrové světlo. Maják. No, tak to bude asi všechno, tohle by mi stačilo.